Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu. Jsem tady sama a dneska tady mám vlastně mini hru s broučkama a je to něco podobného. Teda, myslím si, já to ještě nehrála, jsem tady, můžete se všimnout, že mám level a 10 do 40, sebrala jsem si tady víno a myslím si, že to bude jako trošku na bázi. Vlastně teďka, jak to točíme s Vendou, ten Grounded, tak to bude něco prostě podobného s těma zvířátkama. Teda jsem tady jako zvíře a jsem krásná beruška, což se mi líbí. Jinak určitě mi můžete napsat do komentářů, jestli jste to hráli a třeba jestli máte nějaký, fuj, tady nějaká kudlánka. Jo, a tady jako jdu jako do světa v podstatě, Maki se šla do světa. A sbírám tady vlastně ovoce. Nevím, jestli tady i zelenina, ale ovoce. A oh, já jsem žlutá. Bacha, lidi, tohle kouše. Takže sbírám tady a je tady i nějaká krabice. Tu můžu sebrat? Jo, a do tím musím klikat. A to je celkem náročný. Ale zároveň rostu. Teď už jsem modrý brouk. Tohle nevím, co je za brouk. A tmavě modrý brouk. Ty sakra, co to je? Nebo to je furt, to beruška není, ne? Nebo nevím, jestli existují modrý. Teďka jsem nějaký šedivej. To je vošklivý. Ok, tak tohle absolutně nevím, co může být za zvíře. Ale tady budeme asi hodně, hodně dlouho. Ježiš, fuj, teďka jsem nějaký šváb. Tak tohle je hnusný. Ta beruška byla asi nejhezčí typ, co se mohla být úplně na začátku. Teď už se mi to jako nelíbí. Fuj, teďka jsem takovej ten... Možná. Takový ten smraďok. O, tady někdo černobílej, to vypadá hustě. Ten mravenec, ten se mi fakt taky nelíbí. Nebo nechtěla bych být mravencem. Hustý. Ok, takže teoreticky tady dost poznáváme všechny brouky, co tady jsou. A jsme ploštice. Za chvilku nám začíná už hezký jaro, léto. A budou ploštice všude, vždycky se mi líbilo, vždycky když jsem šla třeba ze školy nebo takhle. Většinou jsou na panelových domech, jako na panelákách nebo na velkých stromech, jak jsou úplně, jak to říct, jakože na tom přisátý a jich tam úplně mrtě hodně. A tak to se mi líbilo vždycky, no. Vždycky jsem hledala, jak je taková ta princezná královna, tak to jsem vždycky hledala. Teďka už je nás tady fakt hodně a jsem nějaký modrá ploštice. Ok, to nevím, jestli teda existuje. Na to se budu muset, když už tak jako podívat. Ale hustý, ta ploštice byla taky hezká, to je trošku jak beruška, akorát taková víc protáhlá. Máme hezky borůvku. Jasný, takže tady furt jakoby přežíváme v podstatě a zvětšujeme se, když to tak řeknu. Nevím, jestli tady jsou nějaký protivníci. A tady máme i vodu, já tady budu muset takhle skákat. Takže jo, a každý ovoce má svoje, svoje XPčka. Teďka jsem takovejhle brouk. A můžu jít do vody? Jo, řekla bych jakože asi ne. Že se jako, ne to, ne, ne, fuj, lidi vidíte, tohle to je ošklivý, no nic. Já jdu odsaď a jdu tímhletím směrem, tady toho je celkem dost, že dá se říct, že tohle je taková oddechová hra, kdy je to takový roztomilý, chodíte, sbíráte vlastně svoje ovoce a zvětšujete se, měníte se v něco ošklivějšího, v něco hezčího. Taková roztomila. Oh, tady je i nějaká pavučina, tak tam se půjdeme podívat. Vidíte tady tu pavučinu. A tam je nějaký 17, 16. OK. Fuj, a tam je něco velkýho taky. Tam do něčeho jde. Tady je i teda jako láva v podstatě udělaná. Teda ta pavučina je hnusná, takže tam jako asi nepůjdu. Řekla bych, že tady se asi můžeme jako chytit, což, joha, ono to na mě útočí, no tak to ne, jako, Mak je krásný malinký stvoření, který neútočí do ostatních, což tady jsou ostatní jako svinky, když to tak řeknu, a útočej. Maki zatím asi, myslím si, že bych asi v ničem, jako jak to říct, nevyhrála, nebo spíš bych asi chcípla, kdyby se do mě někdo pustil, takhle bych to asi viděla já. Co je zase tohle? To vypadá hustě. No vidíte, tady umaně vidíte i druhý brouků, který absolutně nevíte, že nějaký jsou. Ha, tady můžu chcípnout. Tady můžu chcípnout, takže tam nejdu. Tady vezmu hezky tyhle ty dvě věci a podíváme se na druhou stranu. Tady nějaká kytka nebo houba nebo co to je.
Ok, tam prostě my nemůžeme. Takže se dostaneme na druhou stranu a prozkoumáme další okolí. Oh, tady je obří, obří krabice. Je vidět, že tady jde nějaký hráč, který je fakt mega dobrý. Což mohli bychom se trošku přifařit a pomoci jim. Je toho tam fakt hodně, ale bude to čím víc lidí, tím rychleji to půjde, takže hezky se tady i... Oho, teďka jsem nějaký zlatý brouk. Takže doděláme tuhle krabici a uvidíme, kam se posuneme až tak daleko. Už to skoro budeme mít, už tam chybí jenom trochu. A Maki se dostala na nějakýho modrýho brouka, vypadá taky velmi zajímavě. Tady se můžeme asi dostat někam i tamhle a tenhle ten, co jde za mnou, tak ten útočí. Ty vogo, tak to budu mrtvá za chvíli. Tam jsou nějaký pavouci. Chcípáku, ty mě chceš zabít. To se mi nelíbí. Běž ode mě. To se mi nelíbí, jak mě nahání. Ale bohužel stále mě naháníš. Ne, dobrý. Tak Maky se takhle kouká, tam byly nějaký pavouci. Vidíte to? Ty kraso. Tohle je pavouk. Tohle nevím, co je za nějaký brouka, trochu to vypadá jak pavouk, ale má to jenom 6 nohou, což pavouk má 8, takže tohle je pavouk, ale to vypadá fakt libozně, fakt libový. Sem nepůjdu, sem se podívám ještě tak někdy jindy, pokud bych to teda ještě dál hrála a vám se to líbilo. Určitě mi napište třeba jaký jste level, nebo jestli jste začínali jako beruška nebo tak, to by se mi fakt líbilo. Podle mě se asi nezačíná všichni jako stejně, tady máme... My jsme odešli z této baňky, jo, asi typuju, že jo. Tady máme i nějaký jako světýlka svým způsobem, jakoby, že to, že svítěj, ale asi sebrat se svým způsobem asi nedají. Čučte na to, já vypadám jak meloun. Točka, co to je? Tyjo, tak tohle ani neznám. Trochu to vypadá, jako má to trošku znaky, nebo jakože ne znaky, ale jak kdyby to byla mandelinka, ale mandelinka je žlutá, takže jako tohle takový něco podobného. Jak může mě spálit? Nemůže mě spálit, ok, tak to jsme aspoň zjistili, že oheň nám neublíží a tam je rubiková kostka. Jako, proč tam je rubikovka? Celkem, jako já bych se chtěla podívat do té kivky, ale já jsem strašně mrňavej level, takže bych tam asi hned chcípla. Ale za riziko mi to asi stojí. Takže 20 sekund, tak se tam nějak jako zkusíme dostat, jinak mě strašně zajímá jako ta pavučina. Jo, přesto normálně můžu jít, jo, tady do mě útočej, Maky chcípla. Ale, oni můžou být i jiný barvy, hustý. Ok, tady jsem se někam jako přemístil, že absolutně nevím, co to jako je. Jo, tady máme jako všechno, jako killy, levely, hustý. Tady máme i nějaký domeček, pidi domeček, to mi právě velmi roztomile. A teda my se sem můžeme vždycky někam portnout, jasný. To tady jako trénujete, nebo co to jako je? Jo, aha, když se tady tak jenom furt dostáváte a furt prostě třískáte. Jasný. Což ne, Maky tohle dělat nebude. Já se teda zkusím někam dostat, teďka jsme... Jo, tady jsme na začátku, kde jsme byli. A... Teoreticky do té kejvky se svým způsobem musíme dostat, až budeme velký level. A jinak zatím prostě sbírat tohleto, sbírat ty čestky, co tam byly. Jinak zatím nevidím jako jinou pointu toho, té celé minihry, ale je to taková oddechovka. Řekla bych, že většina lidem, když máte, já nevím, třeba takovou tu náladu, že nevíte, co hrát, tak tohle je takový ideál, že prostě si pustíte třeba písničky, lehnete si pomalu do té svý židle a prostě jenom chodíte a sbíráte tady věci. Nek tam je něco žlutýho, myslím si, že žlutý jsme, banán jsme ještě nesebrali, takže bych si ho asi ráda sebrala. Třeba nám dá víc. Tak ten nám dal krutě hodně. Ok, tak se aspoň doděláme 15. level a myslím si, že bych to mohla ukončit. Nebo možná ještě chvilku budu sbírat. Já bych se chtěla... tak ona je pak ta tmavá, hustý. Já bych se chtěla dostat do té kejvky, ale oni tam prostě jakože číhají, když to tak jako řeknu. A prostě jako zabijím prostě klikáním, ale my se sem dostaneme.
Jasně, oni tady vždycky čekají, aby si mohli ten reward vzít. Tak teďka tady bude čekat Maki a počkám si těch 15 sekund a uvidíme, hlavně musíme koukat, kdo sem všechno jde a co se nám tady spawne, protože tohle je asi věc, kterou vlastně my nevíme. Takže to aspoň zjistíme za 5 sekund. Sakra, už sem někdo jde. Maki tady není, Maki jakože kousek. Ne, ty mě nezabiješ. Nebo tak zkusíme zabíjet, ale myslím si jako, že chcípnu, takže zatím se netrefil, zatím se trefil jenom já. Teda klikám jak o život, nebudu říkat, že ne. Má hodně, hodně životu, ale bylo by to ústý, kdybych ho zabila, ale pokud se trefí on jednou, tak jsem v háji. I pojď sem, nezdrhej, Maki tě chce zabít. Jo, ještě kousek, už se trefil jednou parchat, ale Maki ho dodělá, já ho dodělám lidi. Takže dáme prostě dneska oběti dnu, pojď sem. Ha, ještě jednou, ještě, ne, on mě chcípne. Oh, Maki někoho zabila, jsem dobrá lidi. Někoho jsem zabila, reward 12, 11, 10, předtím se na mě nic neukázalo. Jí tady nic nebylo. Jaký tohle mi když tak vysvětlete, protože tohle to trošku nechá. Jo, aha, teďka jsem tam já. Hustý. Hustý, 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 okej. Okay. Já teda myslím, že tady to hezky ukončíme. Dobila jsem naše území, nebo nějaký území, který tady je v kejvce. Pro mě je to úspěch, protože jsem takový jako malý prdola. Takže tak. Napište mi do komentářů, na co jsem se ptala. A my se uvidíme, když tak u dalšího dílu. Pokud byste mi napsali něco, co je fakt hodně dobrý, co by mě prostě ještě jako nalákalo na tuhletu hru. Takže tak. Jinak se uvidíme u dalšího videa. Sakra, už do mě někdo zase utočí, no tak to ne. Takže tak, mějte si krásně a čus, teďka bych řekla, že asi chcípnu. Sakra, ten týpek se tam vrátil zpátky, no nic, mějte se krásně a čus.